Před týdnem začala jarní část Het ligy. My jsme si bohužel vítěznou radost na jejím startu neužili. O nápravu se pokusíme v sobotu, když jedeme do Liberce. Vítejte u Bolka TV. V sobotu jsme s Karvinou důležité domácí utkání nezvládli. No, bohužel jsme to nezvládli, čo je velká škoda a moc nám to nenahrává. Čo se týká toho zápasu, myslím si, že ten začátek, možno těch prvních 10 minut, jsme se trošku hledali. Potom většinu toho prvého polčasu, v podstatě až do konca. Si myslím, že jsme byli lepší, mali jsme šance, asi dvě alebo tři hlavičky tam mali chalani, už nevím přesně kto. Takže musíme využívat tie šance, potom druhý polčas už bol taký viac menej nahoru dolu. Aj ta Karvina sa trošku zdvihla, ale takisto sme tam mali tutovku, ktorú musíme premeniť. A keď začneme dávať goly, tak sa nám potom aj ľahšie bude ten zápas hrať a aj ta psychika bude lepšia. Takže jednoznačne musíme začať dávať viac gólov a nesmieme dostávať v posledných minútach. Podľa statistik sme na tom špatne v obdržených gólech v posledných minútach. Já si nemyslím nějaký syndrom, já na to moc neverím, skoro to o té koncentraci a hovorím, je to těžké, keď máte 3-4 šance, které nedáte a potom se v podstatě každý superobutok tak nějak strachujete, či ten gol dostanete, nedostanete a prostě není možné, aby jsme v těch posledních minutách dostávali tě goly, takže tam je to len o tom, aby jsme se lepše skoncentrovali a prostě zatli zuby tu minutu, dvě posledné a prostě nepustili ani za nič ten gol. V sobotu 24. února jedeme do Liberce a čeká nás jistě dramatické utkání. Výkop je v 15 hodin, stadion u Nisy. Tak ano, s nimi je to vždycky dramatické o hodně góloch. Co si pamätám, tak tuším poslední zápas doma jsme vyhrali 3-0. Následně na to jsme hrali, jsme prehrali tuším 4-0 dokonca. Takže za poslední ty dva zápasy padlo hodně gólu. Ale tak já pevně věřím a doufám, že znova si chalani otvírat ten střelecký účet, že znova začnou ty goly padat. A o to krajše by to bylo v tom Liberci, nakolko jsme ten poslední zápas prohráli 4-0, tak by to byla jakoby taká menší odplata a odveta. Takže hovorím, pevně věřím, že se na to skoncentrujeme, že se na to připravíme a že konečně to zlomíme. FC Slovan Liberec FK Mladá Boleslav v sobotu 24. února od 15 hodin na stadionu u Nisy. Všechny informace o utkání najdete na našich webových stránkách a sociálních sítích. Pro Bolka TV Barbora Duvková.